kamerou jsme navštívili Dolní Bojanovice a se starostkou Evou Reichmanovou si budeme povídat o minulém roce 2021 a o novém roce 2022. Paní starostko, já bych se vás zeptal, jak hodnotíte rok 2021? V roce 2021 jsme si připomínali 825 let od první písemné zmínky o Dolních Bojanovicích. A jako takový speciální dárek jsme dostali právě takovou přírodní katastrofu, která tady aspoň novodobé historii nemá období. Byly u nás velké přívalové deště a krupobytí a napáchaly nemalé škody na majetku, jak obecním, tak soukromém. Takže s tímto jsme se potom pasovali od toho léta až do konce roku. Jak hodnotíte fungování úřadu? Fungování úřadu hodnotím jako velmi dobré, přestože stále jsme v pandemii koronavirové, tak my ten úřad máme tak dostatečně dobré zázemí v něm, že každý má v podstatě svou kancelář, takže jsme nemuseli nařizovat žádné home office a v podstatě jsme tady byli pro občany se všema službama, tak jak to běžně bývá. Takže měli jsme akorát omezené teda úřední dny, pondělí, středy, pátky, ale jinak, co kdo potřeboval vyřídit, samozřejmě jsme upřednostňovali ten online styk, ale bylo to možné. Já bych chtěla kolegy i pochválit za jejich taky ochotu, vstřícnost a zejména potom teda, jak už jsem zmiňovala, tady ty přívalové deště, co byly tak opravdu s plným nasazením, pomáhali všichni, aby jsme tu situaci zvládli. Jaké bylo pro vás nejtěžší rozhodnutí v roce 2021? V roce 2021 jsem musela rychle rozhodovat v rámci i třeba toho krizového řízení právě při těch záplavách, ale myslím si, že ještě horší nebo těžší bylo rozhodnutí rok předchozí, 2020, kdy jsme museli teda jako s těžkým srdcem rušit hody svatováclavské. Největší vlastně folklorní akce v rámci roku, tak to se vlastně od druhé světové války nestalo, aby se hody někdy rušily. Takže to tenkrát bylo takové velmi těžké. V roce 2021 jsme je naštěstí stihli, než se zase ty opatření zpřísnili. Jak hodnotíte vlastně ty covidová opatření? Protože v roce 2020 byly jiné covidové opatření, v 2021 taky a 2022 vlastně teďka nastupují další covidová opatření. Ano, to má postupný vývoj a postupný vývoj má taky chování lidí, nebo spíš změna chování lidí. V roce 2020 jsme netušili, co od toho máme čekat. Měli jsme předtím všichni velký respekt. Šili jsme roušky a tak nás to svým způsobem stmelovalo. No v tom roce 2021 už jsme měli tak nějak tu zkušenost, že nás to úplně každého nemusí třeba ohrozit, že to má různé průběhy. V tom je ta nemoc taková zrádná, že někdo projde bez příznaků a někdo zase naopak. Měli jsme tady i bohužel úmrtí taky v rámci obce. Nezrovna málo, ale samozřejmě museli jsme dodržovat to, co bylo nařízené, takže všechno to testování, dezinfekce, nosení roušek tady na úřadě, takže toto jsme splňovali, ale myslím, že pokud spíš nás to omezovalo v tom plánování akcí, zejména kulturních, že to se teda velice těžko odhadovalo. V podstatě až koncem června začal nějaký tady ten společenský život, kdy se to uvolnilo. A takým způsobem, že jsme mohli nakonec nacvičit i historické žně našich předků. My právě v souvislosti s tím výročím jsme plánovali různé koncerty, představení bojanovských kapel a toto teda bohužel ještě začátkem června nebylo možné. Takže toto jsme skutečně nemohli, ale pak už ty další věci během léta, jo. Zajímavá byla taky situace, když jenom ještě v souvislosti s tím vzpomenu, tak oni se nemohli konat ani svatby. Takže někteří novomanželé měli třeba 4 termíny, jo. Než se konečně mohli teda, nebo snoubenci, než se teda vůbec mohli vzít. A svatby byly ve všední den, takže opravdu to bylo velmi využité, ten náš kulturní dům. Nerozmysleli si to někteří, když to bylo na 4x. V Dolních Bojanovicích ne. Aspoň já o tom nevím. Co se podařilo uskutečnit a na jaký projekt jste hrdí? Tak těch projektů bylo několik. Některé jsou dlouhodobé, které stále připravujeme, ale co jsme v minulém roce na jaře nebo zhruba v půlce roku jsme ukončili rekonstrukci bytového domu číslo 62, na Hrázce 62, kde máme 11 bytů obecních. Ten dom prošel docela rozsáhlými úpravami. Zateplení, tady výměna oken, otvorových prvků, odvětrání. Takže i pro ty, chtěl bych poděkovat těm nájemníkům, že pro to měli pochopení, ale myslím, že ta kvalita bydlení se velmi zlepšila. My jsme hodně v loňském roce řešili právě v souvislosti potom s těmi záplavami opravy škod, které dosáhly kolem zhruba 8 milionů, že se nám začaly propadat komunikace, tvořily se kaverny, poškozené byly kanalizace.
Takže tímto jsme se hodně zabývali. Některé věci jsme měli plánované, dosíťování ve vinařských uličkách, kanál voda, potom taky v ulici Zemačka, takže toto jsme v podstatě splnili. Ale nečekané byly právě tady ty opravy, kterými jsme se museli zabývat, takže dědina byla celkem rozkopaná, tak taky děkuju za to pochopení, protože no, tam různě pak v těch uličkách, například Vídeňská, nemohli lidi parkovat další dobu, ale podařilo se nám to do konce roku zvládnout. Ono vždycky člověk poslouchá rád úspěchy, co se podaří, ale samozřejmě někdy se i něco nepodaří. Co se nepodařilo v Bojanovicích v roce 2021? Myslela jsem si, že konečně dál pokročíme s těmi dlouhodobými projekty. Takové velké dva tady máme, je to obnova historické vodní nádrže. Je to vlastně, historicky my jsme tady měli dva rybníky, jeden nad obcí, jeden pod obcí. Takže tam stále čekáme na vydání stavebního povolení. Je to takový ten úřední šiml a neskutečně dlouhé. Ta prvotní myšlenka ještě od mého předchůdce, vlastníka Jansy, obnova toho rybníku z roku 2008 a vidíte, že jsme v roku 2022 a já teda doufám, že už tak do dvou měsíců to stavební povolení bude a konečně budeme moct zhánět nějaký dotační titul vhodný a doufám, že se nám to teda podaří. No a dalším velkým projektem je výstavba takového kulturního zázemí za základní uměleckou školou. Takže tady jsme dávali žádost o dotaci už, tam už jsme v tom dalším kroku, bohužel jsme ji nezískali, takže teď jsme podávali koncem roku opětovně. Tak uvidíme, protože na to navazuje situace taková, že základní umělecká škola nemá spravenou fasádu. Ono to spolu souvisí, tak aby jsme mohli pokročit a vyhovět i panu řediteli ze základní umělecké školy, hlavně aby ta budova nějak rozumně vypadala. Tento rok je volební. Tak bych se chtěl zeptat, jakým způsobem jste naplnili volební program, s kterým jste šli do voleb? Z větší části se nám ten volební program daří naplňovat. Některé věci doufám, že ještě pokročíme s nimi ještě v tom posledním roce, tady v tom závěru volebního období, například obnova vinařských uliček. Ale co se nám zatím aspoň nepodařilo pokročit dál kolem komplexních pozemkových úprav, získat ještě ty zbývající souhlasy vlastní orné půdy. Zastupitelstvo je vždycky trošičku problém, protože je poskládáno z více stran a i z opozice. Jak fungovalo zastupitelstvo? V tomto hlavním období já bych chtěla zastupitelům poděkovat. Myslím, že většina těch jednání byla jako věcná, tak aby jsme spíš hledali řešení, než si dělali nějakým způsobem nějaké naschvál nebo za každou cenu, proč to nejde nebo tak. Takže řekla bych, že i většina, my vždycky na začátku roku, když, nebo teda koncem roku, když stanovujeme ten rozpočet na příští rok a plán investic, tak máme naplánovaný velký schodek, k konci to vyrovnáme. Je to samozřejmě o tom, jak se nám podaří získat nějaké dotace, ale řekla bych, že nevím, jak kolegové zastupitelé, ale já to hodnotím jako věcné a prostě pracovité zastupitelstvo. Na jakou významnou, veselou či smutnou zážitost si vzpomínáte z minulého roku? Řešíme nějaké majetkoprávní vztahy v souvislosti s tím, jak jsme právě opravovali ty komunikace a tak jeden majitel tam pozemku mě říká, já ti tu smlouvu nepodepíšu, dokud si se mnou nedáš tamtru. Takže přesto, že jsem byla v pracovním procese, tak se nedalo nic dělat. Veselé bylo taky vítání do života. Tak my jsme teďka vítali vlastně téměř 60 dětí, protože to bylo za dva roky a oni už některé teda byly takové přirostené, jak se říká, nebyly do kolébky. Takže jeden chlapeček mě tam u toho proslovu mluvil zároveň se mnou, tak jsem na konci teda vyhlásila, že děkuji svému asistentovi a běhali už tak různě po tičkách. Už to nebyly děti do kolébek, tak to bylo takové taky veselé. No a teďka na samém konci přišli z mateřské školky malé děti, takové řekla bych, že ty 3-4 leté, a tak zaspívali Štědlej večer nastál. A potom taková malá holčička mě přišla popřát a říká, tak se na mě další dobu dívala, pak říká, já ti přeju všechno nejlepší k nalozeninám. Takže Vánoce byly jasné. No. To je krásné. Když se tě někdo za třeba 10 let zeptá na rok 2021, co ti tak nějak vytane v mysli? Určitě to budou právě ty přírodní živly, těžby v Bojanovicích záplavy a myslím, že to tornádo si budeme pamatovat všichni. Taky tu obrovskou solidaritu, kterou lidi projevili, takže člověk si z toho může i vyhodnotit, že ten stav naší společnosti není až tak špatný, jak se někdy v médiích nebo dosti často v médiích prezentuje. Že lidi, když je zlé,
tak se umí prostě semknout a navzájem si pomoct. Bylo to i tady u nás v Bojanovicích, že opravdu se nám hlásili v průběhu toho týdne, protože vlastně nám tady během 2 hodin napadlo 176 mm vody, a takže opravdu byla spoustu zatopených těch domů, poničené střechy. Hlásili se nám tady i z řad mládeže, chodili pomáhat i s chasy, takto, takže byli ti lidé navzájem si ochotní pomáhat. A potom samozřejmě se nás taky hluboce dotklo tady ty okolní obce, které byly zasažené tornádem, protože tam máme mnozí své rodiny, své přátelé, takže tam to bylo vidět vlastně hodně v médiích, že opravdu se ti lidi... Takže toto si myslím, že toto jsou takové okamžiky, které zůstanou ještě na dosmrti člověku v paměti. Obec Dolní Bojanovice byla sama zasažena vlastně tou povodní, o které jsme se bavili, ale i sama poskytovala pomoc v té chvíli, vlastně, kdy nejvíc potřebovala pomoc, tak poskytla pomoc i dalším obcím, které byly zasaženy tornádem. Mm-hmm. Jakým způsobem pomáhala obec? No, my jsme teda hnedka, musím říct, že my jsme ten čtvrtek, kdy bylo to tornádo, byla předpověď, že budou i velké bouřky tady, tak jsme z toho měli velké zase obavy. Tak si vzpomínám, že jsme stáli s krizovým štábem před radnicí a čekali jsme a už začali jezdit právě ty auta směr Mikulčice Moravská. Kdy nám říkali, že buďte rádi, že u vás to ještě nic nebylo proti tomu, co se děje právě v tom okolí. Takže my hned na druhý den dopoledne, co jsme měli plachty, co nám zbyly právě na krytí střech, tak jsme tam jeli. Podařilo se nám tam projet a to se opravdu srdce svíralo, co jsme viděli za hrůzy. Takže potom v rámci našich možností měli jsme tady v létě ubytované vojsko, protože vojsko pomáhalo právě třeba v Ruškách, Moravské Nové Vsi, vlastně ve všech těch tornádových obcí. Byli ubytovaní tady v tělocvičně a měli k dispozici teda to zázemí tam. Tím, že vlastně po těch našich záplavách došlo k tomu tornádu, tak sbírka veřejná, kterou jsme založili, tak nějak skončila tak trochu ve stínu. Tak já bych touto cestou velice ráda poděkovala neziskovým organizacím, zejména Člověku v tísni i charitě, za to, že tady potom sami přišli a taky pomohli u nás v dědině lidem, kteří měli teda zničené domy po těch záplavách, především střechy zatopené, takže vím, že tady bylo více jak Člověk v tísni rozdělil více jak 11 milionů a charita přes 1,5 milionu, takže opravdu my jako obec bychom to neměli z čeho takto nahradit. Ty naše finance se pohybovaly kolem, naše sbírka kolem zhruba 500 000. Takže za to obrovské poděkování. Ještě bych ráda zmínila i tu solidaritu v rámci regionu Podluží, že jsme se vlastně sešli mikrogionu Hronisko, že jsme se sešli a opravdu každá z obcí nabídla, co má k dispozici pro pomoc tornádovým obcím, takže ať už to byla technika, někdy i zaměstnanci jsme půjčili, co jsme měli k dispozici, takže co bylo možné využít, tak určitě každý ochotně rád nabídl. Přes léto potom paní senátorka Anička Hubáčková pořádala, pomáhala uspořádat pro malé děti vlastně jednak tábor a jednak tady potom v mateřské školce jsme měli ze všech tří obcí Mikulčice, Hrušky a Moravská. Děti tady měly zázemí po dobu 3 týdnů, protože naše školka fungovala vlastně téměř celé prázdniny. No a od září tady máme 3 třídy, 3., 4. třída je to myslím, z Moravské Nové Vsi. Takže v podstatě od září do posudy tady máme, uvidíme. Jsme rádi, že můžeme pomoct a aspoň tak to jim nějakým způsobem ulehčit, než si dají do pořádku svoje veřejné budovy. Jaké jsou pro vás priority do roku 2022? Do roku 2022, protože je to rok volební, tak bylo by dobré ukončit nějaké věci rozpracované, ale samozřejmě vždycky taková měsíční akce, než se připraví, tak je velice náročná ta samotná příprava projektová, takže my tady třeba ve větší míře připravujeme síťování nových lokalit pro výstavbu rodinných domů, tak tady v tomto bychom určitě chceme dál pokračovat a z větších projektů připravujeme rekonstrukci dalšího bytového domu. Bytovky 32, tam je teda 9 bytů, takže to taky běží, vlastně tam už projektová dokumentace je hotová. Chtěli bychom pokročit vlastně v ulici Sportovní a se sportovním areálem. Tam jsme v loňském roce udělali kus práce, takže zase druhá etapa, oprava komunikace a vybudování tam nějakého hřiště. Těch investic je naplánovaných asi nějak kolem 50 milionů. Jaké další investice plánujete v Dolní Bojanovicích? Tak zmiňovala jsem už tu revitalizaci bytového domu, ale připravujeme, právě včera jsme měli radu, takže jsme vysoutěžili firmu další pokračování výstavby lesní cesty směrem ke Kohutku. Toto bychom chtěli, dále to potom prodloužení ulice Zvolence, Cihelny. Tam vlastně už teďka jsme zahájili výstavbu kanalizace vodovodu. Komunikace ještě v letošním roce by se měla stihnout. A ve sportovním areálu bychom chtěli pokročit zase dál, aby tam vzniklo i nějaké hřiště pro děti a zázemí pro
sportovce pro fotbal. Mělo by to být nějakou formou takového komunitního projektu. Rádi bychom posunuli také Vinařské uličky. Tam máme zažádané o dotaci v rámci přeshraniční spolupráce o jednu část a další část těch Vinařských uličkách. Vlastně se připravuje projektová dokumentace. Takže to by bylo, uvidíme, co se z toho podaří. No a jedním z dalších větších projektů, kromě toho zázemí za základní uměleckou školou, je také rekonstrukce druhé návsi. To je prostranství od obchodního domu Kovárk vlastně kolem toho sousoší Cyrila Metoděje a kolem Slovácké chalupy. Takže tam to máme taky zprojektované. Čekáme na výzvu z integrovaného regionálního operačního programu, kam bychom tyto velké opravdu projekty chtěli zacílit. Jaké budou novinky v odpadovém hospodářství? Novinky v odpadovém hospodářství. My jsme v loňském roce pořídili další kompostéry pro občany, takže co se týká třídění, tak mají možnost, ještě pořád máme k dispozici. Jinak si myslím, že v celku to tady v obci máme i pro občany pohodlné, těch možností je spousta, jak odpady třídit, jak se do toho odpadového hospodářství zapojit, protože máme sběrný dvůr, třikrát týdně otevřený, pytlový sběr přímo od rodinných domů, plus ty hnízda na tříděný odpad po obci různě. Takže myslím, že občané tady mají v tomto docela dost možností, jak se chovat ekologicky. Zeptám se, chovají se ekologicky? Já bych řekla, že většina jo. Ono to poznáte právě i na tom, když si váží popelnice, kdo je má vrchovaté a kdo teda s tím takto problém nemá. Ale je to vždycky u každém z nás, jaký přístup k tomu máme. No. Řekla bych, že hodně mladí lidé dneska tady toto řeší. Jo, nebo vidím to i doma, jo, že prostě už si jenom tak nezabalím do igelitu nějakou ovoce zeleninu, co není nezbytně nutně potřeba. Jaké budou poplatky v roce 2022 v Dolních Bojanovicích? Museli jsme upravit, navýšit některé z poplatků. Je to právě tady za ty popelnice. Když to řeknu lidově, měli jsme 450 korun dlouhodobě, takže teď jsme zvyšovali od 1. ledna. Pořád si myslím, že ještě i tak to nepokryje ty zvýšené náklady, které opravdu rostou velmi rychle. Upravovala se i výše nájmu obecního domu. Připravujete plesy a různé společenské akce na tento rok? Plesovou sezonu bohužel zatím jsme teda víceméně zrušili, nebo i ty organizace sami ruší ty plesy. Naplánované byly, termíny byly. Některé se možná přesunou na květen, červen, až to bude možné. Určitě měli to hodně deváťáků, kteří vždycky tančí krásnou polonézu. Už vlastně v loňském roce to nebylo možné, tak možná, že tam se základní školou ještě nějak domluvíme na náhradní termínu. Jinak připravujeme, protože u koncertu to problém takto úplně není. Tak bychom tady měli mít dva koncerty v rámci jarního hudebního festivalu. No a připravujeme koncert takový něco ve stylu Dolboy Fest, Bojanovský hudební festival. Tam máme termín 14. května už stanovený. To byl koncert, který se měl uskutečnit v loni, ale už vlastně díky té pandemii to nebylo možné. Takže chtěli bychom založit takový nějaký to festival. Doufám, že se nám to podaří a těší mě, že teda většina aktérů těch hudebních kapel a tak to chodí na ty organizační schůzky a budeme se snažit, aby to dopadlo co nejlépe, aby se to lidem líbilo, aby jsme se tam zase po delší době setkali, protože pravidelné sousedské setkání jsme taky museli zrušit mezi vánočními svátky, tak doufám, že se to vydaří. Měly by tam být prezentované i místní různé dobroty, vinaři svůj stánek, pivovar Mazák, takže chceme oslovit ještě tady tyto skupiny, spolky. Takže kultura Bojanovicích bude. Kultura Bojanovicích určitě bude. Jaké je tvoje osobní předsevzetí do roku 2022? Bych si přála, aby jsme všichni tento rok prožili ve zdraví. Mí nejbližší, ale samozřejmě všichni naši občané, protože ta doba opravdu není jednoduchá. Už nás to všechny unavuje, neustále probíráme do kolečka tady tu pandemii covidovou, takže aby jsme se z toho už dokázali dostat a mohli jsme normálně fungovat. A samozřejmě výzvou jsou ty volby. To si nebudeme zastírat, to je vždycky takové jakési vysvědčení, které občané vystaví za ty 4 roky fungování. V souvislosti s tím uplynulým rokem bych ráda teda poděkovala. Poděkovala všem, kteří se zapojili do pomoci ostatním, ať už tady při záplavách nebo při tornádu. Kdo se zapojili potom v rámci veřejného dění tady u nás v Dolních Bojanovicích. Poděkovala bych velice ráda farnosti, vzájemné spolupráci, to, že vlastně udržovala takový společenský život, ale také základní škole, mateřské škole, základní umělecké škole za to, že zvládali tu pandemii, protože tady v tom školství je to velice náročné řešit všechny tady ty opatření a testování a tak dál. Taky panu řediteli, že byl ochotný
s čímkoliv jsem ho požádala právě tady to zázemí ve škole pro ty tornádové obce přizpůsobit a vlastně poskytnout. A myslím, že se máme čím pochlubit, že tady v Dolních Bojanovicích i přes tady ty všechny problémy, potíže, tak třeba se podařilo uspořádat po 5 letech ty historické žně ukázku, že lidé byli ochotní. A i tady teďka ten připravovaný koncert, tak mě těší ten zájem. I ten spolkový život, doufám, že neskončí, protože fakt ta pandemie zanechává velké následky na tom, že lidé už jsou méně ochotní, jak kdyby i se třeba zúčastňovat těch kulturních akcí, pokud nějaké jsou, tak doufám, že se to zase vrátí do těch původních kolejí a k tomu všem přeji vše dobré, ať se nám v tom roce 2022 daří.